Vážení cestující, do stanice přijede osobní vlak číslo 12156 městské linky S41 ve směru do Stoky u Prahy. Žádáme cestující, aby dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali na nástupiště před příjezdem vlaku. Pro příchod vlaku použijte výhradně lávku před staveniště vlevo před staniční budovou. Žádáme cestující, aby dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali na nástupiště před příjezdem vlaku.